A já vlastně mám možnost tady se podívat na ty výsledky ze tří pohledů. Varianta jedna, třeba řekněme pro vedení školy, tak je asi nebude zajímat, že Jan Dvořák ze 7A potřebuje notebook, ale potřebuje nějaký celostní pohled na tu školu, což najdou tady, protože to, že tady vidí 45 odpovědí, průměrná doba vyplňování tak dále je dobrý, nějaký nejnovější odpovědi z pohledu jména a příjmení taky asi úplně nejsou to zajímavý, ale už tady vidím graf, nebo která třída odpovídala nejvíc a vidím, že třídní v 7B se fakt hodně snažil, takže super práce, zatímco třídního z 8B si pozvu na kobereček. No a vidím, že z pohledu toho vybavení ta škola překvapivě musí vlastně sehnat nejvíc notebooků, a to konkrétně 19. Pak ještě 11 dětí chce mikrofon a tak dále a tak dále. Tak, takže já jako vedení školy vidím takhle prostě celostní pohled, vidím, z jaký třídy nejvíc odpovídalo, vidím, co nejvíc jako škola musíme zajistit. Potom samozřejmě už ty jednotliví třeba třídní učitelé nebo někdo, kdo to bude mít na starosti, tak může kliknout tady na zobrazit výsledky a já vidím, že Karel Novotný z 8A potřebuje notebook. Jana Musilová ze 7B potřebuje mikrofon a tak dále a tak dále. Ale těch odpovědí, kterých tady jsou, tak během chvíle přišlo 57. Asi si dokážete představit, jako tady takhle jet jeden po jednom a někde zase odškrtávat. Potřebuji jednu kameru do 8A, potřebuju do 8A ještě klávesnici a myš a tak dále. Tak je samozřejmě naprosto šílené. Proto je tady možné si vygenerovat vlastně přehledný excelovský soubor, na který já, vidíte, že se rovnou stáhnul. A já když si ten soubor stáhnu a otevřu, tak vlastně během chvíle se otevřela, a já si jenom přesunu tu aplikaci, tak během chvíle se přesunula, nebo vytvořila takováhle tabulka, kde já jsem teď schopný velice jednoduše si říct, takhle z celé té školy teď se potřebuji podívat jenom na 7A, jak jsou na tom 7A, potřebuji se podívat na 7B, vidím před 7B. A nebo naopak, samozřejmě potřebuju vědět, komu potřebuju půjčit. Tady je někdo přeje auto pro distanční výuku. OK, láhev vína a tak dále. Takže já tady zaškrtnu třeba ten notebook, jo, a vidím vlastně rovnou seznam lidí, kteří potřebují notebook. Takže velice jednoduchým způsobem pak jsem s tím schopen pracovat. Takže pokud budete někdy dělat nebo potřebovat udělat přihlášku na školní akci, přihlášku na lyžařský výcvik, zjistit nějakou zpětnou vazbu, vyplnit nějaký formulář, který jste doposud dělali papírově ve Wordu, udělat nějakou autoevaluaci školy, cokoliv se prostě sbíráte nějaký data, tak pokud možno dělejte to onlineově, protože jako ušetříte tím práci sobě, tomu, kdo to vyplňuje, tomu, kdo zpracovává ty data, a je to samozřejmě jako úplně nejjednodušší varianta. Takže to je vlastně ve Formsech ten typ, který vytváříte, a to je formulář.